profesionální závodník. Před pár dny startoval na mezinárodní soutěži v Kuwaitu, kde obsadil profesionální mezi třetí místo. Dáme, prosím tě, já bych tě požádal, aby si na kategorii NABBA, pardon, WFF Man a Bodybuilding Open přišel. Teď tě nechám vydechnout a potom přijdeš mi tam nejvíky, takže další kategorii rozhovor. Děkuji. Dank Xaver, to pro.